Takže čau a vítejte zpátky na podítku, kde se dneska podíváme na satirickou komedii Pygmalion od George Bernarda Shawa. No a já jsem tenhle týden bohužel měl dost vlastní práce ve škole a neměl jsem čas si nic moc připravit, takže udělám aspoň tohle jako relativně jednoduché téma, jako nějaké takové nouzové řešení. Protože na Pygmalionu není zas tak moc co vykládat, že jo. No a G.B. Shaw se narodil v Irsku, ale spíš ho považujeme za britského básníka. Strávil většinu života ve Velké Británii a ostatně k tomu svému irskému dědictví se ani moc nehlásil. Jeho otec byl alkoholik a on mu ani nepřijal na pohřeb a tak. No a dožil se 94 let, Shaw. Narodil se v roce 1856 a zemřel 1950. No a za tak dlouhý život toho samozřejmě hodně stihnul. On napsal desítky próz, ale proslavili ho především jeho divadelní hry. A těch taky napsal desítky. No a v dramatech, jo, ta dramata byla skoro vždycky nějak jako satirická, ale někdy se věnoval historickým postavám, jo, třeba Cézarovi a Kleopatře nebo Janě Orleánské, jo, ale jeho nejznámější drama Pygmalion patří k jeho takzvaně jako sociálně kritickým komediím, jo, satirickým a sociálně kritickým. No, ta zmíněná sociální kritika, to souvisí i s tím, že Shaw se celkem výrazně angažoval v politice. On to byl takový SJW, bojovník za sociální spravedlnost té, dejme tomu, post-viktoriánské Británie. Jo, angažoval se za práva žen a na politické úrovni to byl vlastně socialista. Jo, nebyl to vyloženě marxista, protože odmítal tu Marxovu tezi, že kapitalismu se musíme zbavit prostřednictvím nějaké násilné revoluce těch té dělnické třídy, těch pracujících, ale chtěl se zbavit kapitalismu normálně postupně a demokraticky a pomocí politických nástrojů, jo, nikoli násilí. No. Ale rozhodně byl jako mnohem levicovější než nejlevicovější současní politici. Jo. Například chtěl znárodnit všechny podniky a průmysl. Jo. A i když se to pokoušel, tak v politice se neprosadil. Ono ho pak hodně poškodilo po první válce, že vlastně podporoval Leninův režim v Sovětském svazu. No a živil se teda především jako spisovatel a taky literární, hudební a výtvarný kritik. A když potom začala éra filmového průmyslu, tak se z ní stal i úspěšný scénárista. Jo, v literárním i filmovém nebo scénaristickém světě dosáhl vlastně všeho, čeho lze dosáhnout. Jo. Dostal Nobelovu cenu za literaturu, tuším 1925, a dostali Oscara za nejlepší filmový scénář. Tak a teďka už teda asi k Pygmalionu. Nebo k Pygmalionovi. Záleží na vás, jak to chcete skloňovat. A Shaw tuhle hru dokončil v roce 1912 a do divadel se dostala hnedka následujícího roku, 1913. A dodnes je to Shawova nejslavnější a nejreprízovanější hra, řekl bych. A ve své době to samozřejmě pobouřilo publikum. No, především se tam opakovaně objevuje slovo bloody. A tohle ale platí, že o většině slavných textů. No, ale problematický zkrátka byl teda především ten zmíněný jazyk té londýnské chudiny, jo, ta Cockney English. A vznikla řada adaptací tohle díla, minimálně dva filmy. Já vím o dvou, ale určitě jich je spousta. A pak samozřejmě nejznámější asi je muzikál My Fair Lady. No, to je samozřejmě klasika muzikálová a vlastně z éry před nástupem a dominancí muzikálů od Andrew Lloyd Webbera. Jo, ale ve filmové verzi tohle muzikálu hrály hlavní role samozřejmě Audrey Hepburn a Rex Harrison. A sice kolem tohle filmu existovala řada kontroverzí. Jo, že třeba producenti lhali o tom, že Audrey Hepburnová vlastně naspívala ty své party, ale ve skutečnosti měla dublérku, pokud se to tak říká u zpěváku. Jo, ale přesto to je, myslím, docela taková filmová klasika, to filmové zpracování My Fair Lady. A já osobně jsem to viděl několikrát. Nestydím se za to. No a teďka už zpátky k Shawovi a něco málo k ději. Jo, ale nebudu se s tím babrat, je to drama, takže to každému zabere zkrátka maximálně 2 hodiny četby, spíš míň. No a hlavní postava je profesor fonetiky, jo, lingvista, Henry Higgins. A ten se svým kolegou, taky lingvistou, jo, odborníkem na indické dialekty. Jo, to je plukovník Pickering se jmenuje. A tak oni se spolu vsadí, že za půl roku naučí nevzdělanou prodavačku květin, Elizu Doolittlovou, že ji naučí mluvit a chovat se jako dámu z vyšší společnosti. No, aby ona nemusela prodávat na ulici a mohla se nechat zaměstnat v nějakém květinářství. No a zpočátku jde ta výuka stuhá a Eliza se nemůže zbavit toho svého dialektu a
Mimochodem ten dialekt, ten Cockney English, to existuje dodnes. Tím prostě mluví část obyvatel Londýna. A pokud si pamatuju, tak jsem někdy četl, že tak vlastně mluví i některé postavy ze Hry o trůny. Ale to je fuč. Jo, ale teda i poté, co se té Líze zlepší výslovnost a už mluví tou hezkou angličtinou správnou, tak občas působí ve společnosti pozdvižení tím, že zkrátka použije nějaký lidový frazeologismus, obvykle obsahující to slovo bloody. A zkrátka tohleta londýnská smetánka nechápe, ale vždycky jim to nějak projde, jo, protože oni to zaonačí tak, že to jsou nějaké nové módní výrazy. Jo. No a nakonec se Higginsovi podaří udělat z Lízy dokonalou dámu a uvede ji na nějaký ples velvyslanců a nikdo nepozná, že Líza je ve skutečnosti holka z ulice. A dokonce ani obávaný Higginsův kolega, taky profesor fonetiky. Mimochodem on se jmenuje Nepomuk. Což je úplně očividný odkaz na svatého Jana Nepomuckého, že? Protože on je lingvista, jazykovědec a Jan Nepomucký vlastně, že byl mučedník, protože odmítl prozradit zpovědní tajemství. Jo, to je jedno. A tak tady ten Nepomuk, ten fonetik, tak ten si dokonce myslí, že Líza je ve skutečnosti nějaká maďarská princezna, protože podle něj nemůže žádný rodilý mluvčí mluvit jo, tak bezchybnou angličtinou, bez jakékoliv vstupy nějakého dialektu. A mimochodem, tady ta scéna s tím Nepomukem, s tím lingvistou, tak to chybí v původní verzi. On je tam show dopracoval až dodatečně. Jo, tohle nás nemusí trápit, protože v tomhle případě jo, show vydal minimálně dvě verze téhleté knížky a v té pozdější doplnil nějaké scény. Jo, a my tady jakoby se držíme toho pravidla, kterému se říká pravidlo poslední ruky autorovi. Jo, tedy, že za oficiální verzi považujeme poslední, kterou jakoby provedl sám autor toho textu. No, tohle se většinou porušuje pouze v případě, že jako editoři textu dospějeme k závěru, že ten autorův zásah byl ke škodě věci, ale o tom zase někdy jindy. Každopádně teda zpátky k ději, když se Líza s Higginsem vrátí z plesu, tak ona od něj uteče. Protože on se k ní celou dobu choval jak k věci a vůbec si nepovažoval za nějakou autonomní lidskou bytost. Jo. Jenom za prostředek ji považoval, jo, za prostředek, jak prokázat jednak to, jak on je geniální jazykovědec a taky za prostředek k tomu, aby vyhrál sásku nad tím svým kamarádem, tím plukovníkem Pickeringem. A později se Líza s Higginsem ještě setkají a Higgins si přesvědčuje, aby s ním zůstala, ale ona mu řekne, že si radši vezme mladíka Freda, který je sice takový trošku budíš k ničemu, ale aspoň ji skutečně miluje. Na rozdíl toho Higginse, který si ji spíš užívá. No, ale hranic má je končí spíš otevřeně. Vlastně si nemůžeme být úplně jistí, jak to nakonec s Lízou dopadlo. No a samozřejmě ve většině filmových zpracování a i myslím v hodně divadelních verzích, tak má hra ten rádoby jako happy end, kdy teda Líza a profesor Higgins skončí spolu. A to je asi logické v tom smyslu, že když máte komedii, kde jsou hlavní dvě postavy muž a žena, tak publikum tak nějak očekává, že to skončí svatbou nebo aspoň polibkem při západu slunce. Ale sám Shaw tyhle verze nesnášel. Jo, já se teďka v té druhé části videa taky pokusím vysvětlit, proč. Jo. A hnedka v roce 1914, teda rok po uvedení Pygmalionu do divadel, tak Shaw navštívil představení Pygmalionu a to právě bylo s happy endem, nebo rádoby happy endem. A ten režisér mu potom řekl, že by mu měl být vděčný, jo, protože ten jeho konec vydělává peníze. Ale Shaw mu na to prý odpověděl, že ten konec nestojí za nic a že toho režiséra by měl zastřelit. Jo, on Shaw byl mimochodem stejně jako Oscar Wilde třeba proslulý ve společnosti tím, že to byl takový jako zábavný řečník a chrlil bonmoty. Jestli znáte Monty Python Flying Circus, komediální skupinu britskou, tak oni mají výborný sketch právě se Showem a s Wildem, ale to tady nebudu citovat, protože to je hodně sprosté. Ale zpátky k Pygmalionu. Takže v pozdějších vydáních on potom dokonce jakoby Show zařazoval jaký závěr nebo dodatek, postscript, to je jedno, jak to chcete nazvat, jo, a ve kterém vysvětloval, proč vlastně Eliza a Higgins nemůžou skončit spolu. Jo. A tohle je opět jenom autorský záměr, i když v tomhle případě jo, ho nemůžeme ignorovat, protože se stal součástí těch pozdějších vydání textu. Že zkrátka Show dělal všechno pro to, aby Líza nemohla skončit s Higginsem, ale jak vidíme, tak stejně se mu to nepodařilo a v nejslavnější verzi My Fair Lady samozřejmě oni skončí spolu. No ale, jak říkám, autorský záměr můžeme tak nějak ignorovat. Ale důležité je asi nějaké celkové
poselství je blbé slovo, protože to je kliše, ale poselství téhleté knížky. Jo, protože hlavní témata nejsou láska a podobné blbosti, ale hlavní témata jsou jazyky a sociální nerovnost a taky postavení žen ve společnosti. Jo, protože, abych to vysvětlil, tak ten název Pygmalion, to pochází vlastně ze starých řeckých pověstí. Jo, show v Pygmalion je variací na příběh, který nejlépe známe z Ovidiových proměn. Jo, a tady to je jako muž, který se jmenuje přímo Pygmalion a on je sochař a on je vlastně ze zásady starý mládenec, stejně jako Higgins. Jo, ale ne proto, že by to byl incel, jo, že by si nemohl najít ženu, ale v podstatě proto, že to je celkem nechutný sexista. Cituju z Ovidiova Pygmaliona. Pygmalion, když viděl, jak hříšným životem žijí, zhrozil se velký chvat, jež příroda v přehojné míře udílí povaze ženské. Žil bez ženy v panickém stavu. Dlouhý předlouhý čas v své ložnici bez družky trávil. Takže v originále ten Pygmalion se vyhýbá ženám zkrátka, protože že jimi opovrhuje. A tohle vidíte mimochodem celkem pěkně i v My Fair Lady, v tom muzikálovém zpracování, kde oni tam mají tu písničku. Že vlastně, já už nevím přesně, jak to zpívají, ale kde ten Higgins s Pickeringem si notují, jak ty ženy jsou strašné a jak je lépe žít bez nich. No, ale zkrátka o videu v Pygmalion, tak on si zkrátka vysochal nějakou krásnou ženu, jako sochu teda, a bohyně Venuše nebo Afrodita jí vdechla život. No a Pygmalion s tou oživlou sochou, s Galateou, zkrátka žil šťastně až do smrti. No, proměny o videovi tam každý příběh je na stránku a půl. Tam to není komplikované. Jo, ale jak už jsem zmínil na začátku, tak G.B. Shaw byl jako velice progresivní myslitel. A původní Ovidiův Pygmalion se mu očividně moc nezamlouval. Jo, protože tam ten sochař Pygmalion je za svoji zručnost odměněný tím, že dostane ženu. Jo, na druhou stranu Shawův Higgins, stejně jako Pygmalion, je jako vynikající ve svém oboru. Tedy ne v sochařství, ale ve fonetice a v lingvistice. A stejně jako se Ovidiova socha promění v ženu, tak ta Shawova květinářka se promění v dámu z vyšší společnosti. Jo? Jenže ten happy end tady jako skutečně nedává smysl. Jaká happy endem myslím to, že Higgins si vezme hlízu. Jo? Protože ten Higgins se k ní prostě celou dobu chová hnusně. A manipuluje jí a nadává jí a ona je pro ně jenom prostě prostředek, jak vyhrát sásku nad kamarádem. Nic víc. I když potom třeba ke konci se začne uvědomovat, že k ní má možná nějaké city, ale jako pořád se zdá, že má daleko bližší vztah se svými bačkorami než s tou Elízou. Jo, a všechny ostatní postavy se k ní vlastně chovají lépe než on. Ať už je to ten starý voják Pickering nebo Higginsova macka. Jo. A nejde jen o to mimochodem, jak se Higgins a Pickering chovají k Elíze. Jo, ale obecně, jaké má vlastně jejich konání následky. A víte, Elíza je původem z nejnižší společenské třídy. Jo, prostě pracuje na ulici. A mimochodem vlastně na začátku ona se bojí, že ji považují za prostitutku, jo, když prodává ty květiny. Ale ona zkrátka potom, co všechno se naučila o tom, jak se má chovat, a potom, co všechno zažila, tak ona už se nemůže vrátit mezi své bývalé kolegy, jo, souputníky z nižší třídy. Protože ti by se na ní dívali jako na blázna, když by na ně promluvila tou bezchybnou angličtinou, bez přízvuku. Jo. A na druhou stranu, přestože z ní udělal Higgins de facto aristokratku, tak ona nemůže žít ani mezi aristokracií. No, protože zkrátka ve Velké Británii přelomu 19. a 20. století nebylo možné jenom tak přejít z jedné společenské vrstvy do jiné. No. Respektive mohli jste klesnout, ale nemohli jste skutečně povýšit. No, takže Elíza se kvůli Higginsovi dostane do situace, kdy společenský původ neumožní být součástí nejvyšší třídy a její schopnosti zároveň znemožní vrátit se mezi sobě rovné. No. Takže ta Higginsova sázka z ní udělala vlastně bezprizorního člověka. Takže je naprosto logické, že se Eliza nakonec vlastně pokouší najít nějakou střední cestu. A ten hodný a chudý Fred je k tomu jako mnohem lepší prostředek než ten bohatý a protivný profesor Higgins. No, podle mě teda vlastně všichni divadelní a hollywoodští režiséři když nevytvořili skutečný happy end, když nakonec dali Lízu a Higginse dohromady. No, protože happy end napsal v původní verzi sám Shaw. Ten šťastný konec spočívá právě v tom, že Líza Higginse odmítne. Že se vlastně uvědomí vlastní schopnosti a potenciál a společenské postavení a vezme svůj život do vlastních rukou. Chce si vzít chlapíka, který bude závislý na ní. Zatímco s Higginsem by byla ona závislá na něm.
Jo, a namísto toho, aby se nechala živit od bohatého aristokrata, tak radši chce rozjet vlastní biznis. Líza, ne Higginsová, Líza Doolittleová je vlastně krásný předobraz feministky, nebo moderní ženy. Jo, a zatímco Ovidiu v Pygmalion stvořil dokonalou ženu podle nějakých antických standardů, prostě Galatea, Ovidiové krásná, do ničeho nekecá, tak show profesor Higgins stvořil dokonalou ženu podle ideálu progresivního showa. Je teda takovou, která si uvědomuje vlastní hodnotu a vlastní potenciál. Já zároveň trošku ironie osudu, že obecenstvo takovouhle Lízu Doolittlovou nepřijalo. A show v Pygmalion si dál žije vlastním životem a drží se vlastně toho antického vzoru. V My Fair Lady i ve většině divadelních nebo filmových zpracování zkrátka dostane Higgins Elízu za odměnu. Za to, že vyhrál sázku. No, což je mimochodem další důkaz té mé teze, o které jsem mluvil ve videu o smrti autora, totiž že názor publika a nějaká společenská situace má ve výsledku na výklad díla mnohem větší význam než záměr samotného autora. I když mimochodem v tomhle případě se mě autorský záměr zamlouvá podstatně víc než ta apropriace ze strany Hollywoodu. No. Ale zkrátka, pokud tedy kvůli maturitě, tak tohle všechno vám asi může být jedno. Nějaký progresivní feministický přístup, ale hlavně si musíte vzpomenout na toho Ovidia, protože to je přesně ten typ informace, kteří chtějí obvykle učitelé u maturit slyšet. A u maturit byste pak samozřejmě měli spoustu legrace s tím jazykovým plánem, že očividně profesor Higgins mluví tou nejspisovnější angličtinou, jak je jenom možné, a Líza Doolittlová ta naopak hází různé frazeologizmy. A samozřejmě v divadelních adaptacích v češtině si s tím vždycky jako asi vyhrají ti režiséři a herci, že? Protože tu Cockney English musí nahradit něčím jiným. Nevím v těch českých verzích, jestli mluví ostravsky nebo brněnsky, Hantecem, Líza. Asi záleží, kde se to hraje. No. Takže tak. Takže jak jsem říkal, dneska to bylo jenom stručně a jednoduše. A znáte to, no, prostě takový to klasický líbilo, odběr, sdílení, komentování, nelíbilo, neodběr, dislike, blablabla. A příště to už bude asi víkend před maturitama. To asi uděláme jenom ten live stream, o kterém jsme uvažovali s Danem. Jo, pokud nejste na našem Facebooku, tak my jsme tam někdy předevčírem psali, že bychom udělali maturitní speciál. A pokud máte nějaká témata, která vás zajímají, o kterých bychom měli mluvit ohledně maturit, tak to klidně napište sem, pokud třeba nemáte Facebook. To máte tuhle informaci za odměnu, že jste došli až na konec videa.